Milí a vážení diváci, s velkou radostí vás přivítám u rozhovoru s panem Davidem Ickem, sportovním komentátorem, spisovatelem a hlavně pořičem Matrixu. Já to nazvu taky, jak já to cítím. Takže dobrý den, buďte u nás vítán v naší televizi Cesty k sobě. Welcome to our television Journeys to Ourselves. Thank you. A jsem velmi poctěná, že s vámi můžu dělat rozhovor. I'm very honored to be able to lead an interview with you. Well, I'm delighted to speak to anyone all over the world. Já jsem moc rád, když můžu mluvit s kýmkoliv po celém světě. About this information because people say, how do we make a different world? Protože lidé se často ptají, jak můžeme změnit svět, jak ho můžeme udělat jiným. And they're looking out into the five sense reality for answers. A hledají odpovědi v realitě našich 5 smyslů. When the five sense reality is just a holographic projection of us. Ale ta realita našich 5 smyslů je vlastně jenom holografická projekce nás samých. And so obviously I write and talk at length about world events and what's really behind them. Takže já samozřejmě hodně píšu a mluvím o světových událostech a o tom, co je opravdu za nimi. But if you stop there and go no further and look for answers to those situations in the world of the five senses, you're never going to find them. Ale pokud se tady zastavíte a nejdete za to a hledáte odpovědi v tom světě 5 smyslů, tak ty odpovědi nemůžete nikdy najít. So these subjects we're talking about today are vital for people to see and hear and have this information circulate. Takže to, o čem budeme dneska mluvit, to je opravdu velice důležité pro lidi, aby viděli a slyšeli, co se děje a aby se ty informace dostaly mezi lidi. And it's no accident that if you look through what we call history, anyone that was talking about these subjects about the nature of reality, the nature of life, the nature of self. A není náhoda, že když se podíváme do historie a podíváte se na lidi, kteří mluvili o podstatě nás samých, o podstatě skutečnosti. Whether it's the shamans, the seers, the visionaries. Ať už to jsou vizionáři, šamani, zřeci. They've always been targeted by the authority of the day. Autority v té doby vždycky měly na mušce. Because this information about who we are and the nature of life is dynamite, the worst nightmare of those that wish to control us. Protože ty informace o tom, kdo vlastně jsme, to je dynamit, to je nejhorší noční můra těch, kteří se nás snaží kontrolovat. Vy jste samozřejmě také na mužce. You are obviously a target too. Yes, but I don't see myself as a target. Ano, ale já se nevidím jako ten cíl. It's a different perception and way of looking at the world. Je to jiné vnímání, jiný pohled na svět. I don't see myself as David Icke. Já se nevidím jako David Icke. That is my experience. To je moje zkušenost. Currently. V tuhle chvíli. What I am, what you are, what everyone in this room is, what everyone in all existence is a state of awareness, a state of being aware. To, co já jsem, co jste vy a co jsme všichni tady, to je stav vědomí. Part of an expression of an infinite awareness that some people call God, some people call spirit. Je to součást vyjádření nekonečného vědomí, kterému někteří říkají Bůh, někteří tomu říkají duch. And so I don't think in terms of am I under threat, am I in danger. Takže já nepřemýšlím o tom, jestli jsem v nebezpečí, jestli jsem nějak ohrožen. That's the perception of the five sense mind. To je vnímání té mysli 5 smyslů. I am just infinite awareness. Já jsem nekonečné vědomí. All that is, has been, and ever can be. Všechno, co kdy bylo a co kdy bude. Having an experience. To, které má teď, That's tuto it. zkušenost, to je všechno. Vy ale probouzíte spoustu lidí a systém, kterýmu se to jistě nelíbí, se nějakým způsobem určitě projevil. Minimálně se teda bouřil. But you keep waking up many people, and I'm sure that the system doesn't like it, and that it shows it, that somehow it expresses it. Yes, I've gone through tremendous ridicule and often condemnation. Ano, mnohokrát se mi lidé vysmívali, různě mě zavrhovali.
But I'm infinite awareness having an experience called David Icke. Ale já jsem to nekonečné vědomí, které teď prožívá zkušenost s názvem David Icke. So all that to me is just another experience. Takže pro mě je to vlastně jenom další zkušenost. And no big deal. A nic se neděje. And also, this world of the scene A tenhle svět, který vidíme, is a holographic projection, je holografická projekce. illusory physical. To je iluze, že je to fyzické. And therefore, what happens in this reality of the scene Takže to, co se děje v této viditelné realitě, is just a reflection of what's happening in the unseen. je jenom odrazem toho, co se děje v tom neviditelném. And in the unseen, I feel, or I'm told, have been told for 26 years, A v tom neviditelné, tak jak já to vnímám, nebo jak mi to je říkáno už přes 26 let, that I have tremendous protection. mám obrovskou ochranu. And if nothing can impact upon me in the unseen, in the energetic level of the unseen, Takže it cannot impact in the world of the seen. Takže pokud mě nic nemůže ohrozit na té energetické neviditelné úrovni, tak mě to nemůže ohrozit ani na té viditelné úrovni. So when people have bodyguards, Takže když mají lidé bodyguardy, they are trying to protect themselves in the seen, snaží se chránit sami sebe v tom viditelném světě. which is just a movie screen. Což je vlastně jako filmové plátno. It's in the unseen, the protection has to come. Ta ochrana musí vycházet z toho neviditelného. And things like bodyguards are saying, I accept something could happen to me. A když mám bodyguardy, tak tím vlastně říkám, přijímám fakt, že se mi něco může stát. So I need a bodyguard to protect me in the scene. Takže potřebuju toho strážce, aby mě v tom viditelném světě ochraňoval. I don't accept that. A tohle já neberu. I don't accept that anything can happen to me. Já vůbec neberu, že by se mi mohlo něco stát. And if I do not accept it, if I'm doing that energetically, A když to nepřijímám, když dělám tohle energeticky, then it can't manifest in the world of the scene. tak se to nemůže manifestovat v tom viditelném světě. Samozřejmě, že máte bodyguardy v těch neviditelných úrovních, ať je to archanděl Michael nebo kdokoliv jiný. You've got the bodyguards in the unseen world, being the archangel Michael or whoever else. Ale vy vlastně programujete váš svět a takový, jaký si nastavíte programy, tak to se vám děje. Proto jste chráněn, protože si nepřipustíte, že byste měl být ohrožen. So you program your world the way you set it, the way it happens, so that you don't accept that you should be in any danger. Yeah, I have this phrase. It's your hologram. Je to váš hologram. Yeah, I have this phrase: what you believe, you perceive, and what you perceive, you experience. Já říkám, že to, čemu věříte, to vnímáte. A to, co vnímáte, to je vaše zkušenost. And if you, in the books and the world tour events, I go into this in great depth. Ve svých knihách a na svém přednáškovém turné se tomu věnuji opravdu do hloubky. But one of the greatest, most foundation ways that the few control the many in this world. Ale ta jedna z těch nejzákladnějších věcí je, že menšina kontroluje většinu v tomto světě. Is by programming our perception. A dělají to tak, že programují naše vnímání. Perception is everything. Vnímání je všechno. From perception comes what we will do and won't do, what we will support and won't support. Z našeho vnímání potom vychází to, co děláme nebo neděláme, to, co podporujeme nebo nepodporujeme. And everything in our behavior and our actions comes from our perceptions. A všechno v našem chování, v našem jednání vychází z našeho vnímání. But it goes deeper than that. Ale jde to ještě hlouběji. If what we believe we perceive and what we perceive we experience by manifestation, Jestliže to, čemu věříme, to vnímáme a potom to zažíváme prostřednictvím té manifestace, then if what I call the system can program our perceptions, potom to, čemu já říkám systém,
pokud je to schopno naprogramovat naše vnímání, so we see ourselves in desperately limited terms takže se vidíme velice omezeně and perceive ourselves only to be our name, our life story, what I call our phantom self, the five senses. a vnímáme sami sebe jenom jako naše jméno, náš životní příběh, to, čemu já říkám fantomové já, našich 5 smyslů, Then if you believe yourself to be little me, just a body and a name, takže když věříte tomu, že já jsem jenom to malé já, jenom to tělo a to jméno, then that belief becomes what you perceive, becomes what you experience, a life of manifestation of little me. potom toto přesvědčení je to, co zažíváte. Je to vlastně manifestace toho života, toho malého já. This is why I said a few moments ago that the spiritual side of it, in other words, re-evaluating our perception of everything, Proto, jak jsem říkal před chvílí, ta duchovní část, to znovu zhodnocení veškerého naší reality, is the only way we change anything. je jediný způsob, jak můžeme cokoliv změnit. Because when we expand our perception of self from I'm little me, I'm just my name and my income bracket and my race and my culture, to I am infinite awareness having that experience, Protože když rozšíříme to vnímání sebe jako čehosi malého, s určitým omezením, s určitou barvou kůže, s kulturou, s určitým příjmem, rozšíříme to do toho nekonečného vědomí. suddenly what we perceive and self-identify with becomes massively expanded, and thus so does that which we can manifest. Potom to, s čím se stotožňujeme, je daleko širší a samozřejmě potom je daleko větší rozsah toho, co se manifestuje. Než se dostaneme z toho, jak vystoupit ze systému, nebo jak vystoupit z té iluze, máme tady člověka a systém. Jaký účel má člověk v této iluzi, v tomto systému? Čili co chce systém od člověka a co má člověk, nebo co má člověk chtít po systému? If we have a person and the system, so what's the purpose of the person? What does the person want from the system and what does the system want from the person? Jaký je účel života v té iluzi? What's the purpose of the life in the illusion? Well, the purpose of all life, all awareness, is constant experience. At the moment, we're having a particular experience. Smysl celého života je vlastně ta zkušenost. V tuhle chvíli máme určitou zkušenost. And this experience collectively is saying to us, this is what happens when you give your power away. A tahle zkušenost kolektivně nám říká, k tomuhle dojde, když se vzdáte své moci. Because the power that's used to create this system of control and perception programming Protože ta síla, která vytváří tenhle systém, tohle vnímání a té kontroly, is only the power we give away every day to the system. to je síla, které my se vzdáváme ve prospěch toho systému. I would say it's not a question of what's the point of an individual with a system, but why do we need a system? Řekl bych, že to není otázka toho vztahu individua a systému, ale otázka spíš zní, proč, k čemu my potřebujeme ten systém. Because we are born into a world with this system, this hierarchy, My jsme se narodili do tohoto světa s tímto systémem, s touto hierarchií. already in place. People come into the world and tend to think, well, this is how it is. This is the norm. A protože se do toho narodíme, tak lidé si myslí, že tak to je, tak to prostě je, to je norma. And because that's all that people have ever experienced, A protože lidé nezažili nikdy vlastně nic jiného, they find it very difficult to see any other way but that they've always known. je pro ně velice těžké vidět to nějakým jiným způsobem než tím, který vždycky znali. And yet this system of hierarchy is only about 6,000 years old. A přitom tenhle hierarchický systém je starý jenom asi 6000 let. There was a time when humans interacted in a totally different way. Bývaly časy, kdy lidé spolu komunikovali úplně jiným způsobem. What the ancients called the golden age. Říkával se tomu zlatý věk. And then suddenly everything changed, and it was pretty sudden.
A potom náhle se všechno změnilo. Bylo to opravdu poměrně náhlé. In evolutionary terms. Pokud mluvíme o době evoluce. And we suddenly had this world of hierarchy. A najednou tady máme ten svět hierarchie. Where there was a few big me's and everyone else was a little me. Jo, najednou tam bylo několik těch velikých a zbytek byli všichni malinký. And because the mass of little me's look up in awe, fear to the few big me's. A protože ta obrovská masa těch malinkých vzhlíží se strachem a s úctou k těm několika velkým, the few control the many. Proto těch několik málo může řídit a kontrolovat tu velkou masu. When all the little me's or many of the little me's, and it's starting to happen. A pokud většina nebo aspoň hodně těch malých se začne probouzet a už tomu dochází. Start to think, well, I'm not little me anymore. Když si začneme myslet, už nejsem tak malinký. And I've not come into this world to look up at the few. A nepřišel jsem na tento svět, abych zhlížel k těm několika nahoře. And I don't need the few to tell me what to think, what to do, and how to act. A já nepotřebuju tam těch několik nahoře, aby mi říkali, co si mám myslet, jak se mám chovat, co mám dělat. When that happens, all the few big me's go, we've lost control. What do we do now? A pokud k tomuhle dojde, tak těch několik málo velkých nahoře najednou přijde o tu kontrolu, nebudou vědět vůbec, co mají dělat. And the point that I'm making very strongly everywhere I go is that the concentration of power is getting smaller and smaller. A já mluvím neustále o tom, že ten bod, kde se koncentruje veškerá moc, je čím dál tím menší. And it's time for the revolution. Takže nastává čas revoluce. This is not a revolution of fighting. Není to revoluce, kdy se bude bojovat. It's not a revolution of hating the enemy. Není to revoluce, kde budeme nenávidět nepřítele. It's not even a revolution of seeing it in us and enemy terms. Není to dokonce ani revoluce, kde bychom vůbec uvažovali v těch termínech nepřítele. And it's not a revolution of stockpiling weapons. A není to ani revoluce, kde budeme po sobě střílet nějakými zbraněmi, abychom toho nepřítele zničili. It's a revolution of perception. Je to revoluce vnímání. It's a revolution of perception of self. Je to revoluce vnímání nás samých. Because once large numbers of people, and you can start to see it happening as I travel around the world. A protože když veliká masa lidí, a já vidím, že už se to děje, když cestují po světě, once they re-self-identify with being infinite awareness having an experience. Když změní tu sebeidentifikaci s tím, že si uvědomí, že jsou nekonečné vědomí. And not who they are being the experience. Nekonečné vědomí, které má určitou zkušenost, a ne, že oni jsou ta zkušenost. Then the hierarchy of control must fall like a house of cards. Proto ta hierarchie se musí zbořit jako domeček z karet. My to cítíme úplně stejně, že se děje obrovská evoluce vědomí. We feel it exactly the same, that the evolution of consciousness is coming. Ale diváky by možná zajímalo, kam odchází energie lidí, která vlastně, čím je omezenější člověk, tím více energie získává systém z toho člověka. Co dělá systém s tou energií lidí? Person is limited. The energy goes to the system. What does the system do with the energy of those people? Well, it gives it power. I mean, I go into this in great depth in the talks. Dodávám to tomu systému sílu. Já o tom hodně mluvím na svých přednáškách. There is a force in the unseen. V tom neviditelném světě je síla. Which is ultimately behind this system of control. Která je za tím systémem kontrolním. This force has been talked about throughout what we call history. Mluví se o téhle síle v celé historii. All across the world in different cultures they have different names. Po celém světě v různých kulturách mají proto různá jména. To describe the same force. Ale popisují vlastně stejnou sílu. And what historians and anthropologists have done. A historikové a antropologové and people in general. A obecně lidé is to look at these different names for the gods or the rulers. Hledají v těchto různých jménech pro tu sílu Boha nebo nějakou řídící sílu. And thought that they were referring to different things, different gods. Ale domnívali se, že mluví o různých bozích, o různých věcech.
But when you listen to how they are describing this force, Ale když posloucháte, jak tu sílu popisují, the common themes are extremely compelling. tak je evidentní, že tam prostě jsou velice stejná témata. For instance, the Gnostic thinkers Například gnostikové from thousands of years ago in places like Egypt and southern France, před tisíci let, například v jižní Francii nebo v Egyptě, they call this force archons. říkají tomu archonové. The Islamic belief, indeed, it comes from the pre-Islamic world, Muslimská víra, nebo ještě víra, která byla předtím, calls the same force jinn. ty tomu říkali džin. And the way the two are described is virtually identical. Ale přitom tu sílu popisovali v podstatě stejně. And another major common theme A další opravdu velice důležité společné téma is that this force feeds off human low vibrational emotional energy. říká, že tato síla se živí lidskou nízkou vibrační energií. And the key point of that is fear. A ten základní bod je strach. Out of fear comes anxiety, Ze strachu vychází úzkost, comes anger, zloba, hatred, nenávist, conflict of Konflikty. multiple kinds. nejrůznějších druhů. And I would suggest after all these years of research A po všech těch letech, kdy se tomu věnuji, zkoumám to, that it's this force in the hidden bych řekl, že je to tahle síla, která je skrytá, that brought fear into the world as we know it. která přinesla strach do světa tak, jak ho známe. Now, in our reality and many other realities, almost all other realities of form, V naší realitě i v jiných realitách formy, in fact every reality of form, vlastně ve všech realitách formy, everything is frequency. všechno jsou frekvence. Radio station A cannot connect with radio station B because they're on different frequencies. A rádiostanice A se nemůže spojit s rádiostanicí B, protože jsou na jiných frekvencích. And I would say that this force manipulating from the hidden A já bych řekl, že tato síla manipuluje z toho neviditelného, skrytého, which in its base state has no form, it is purely an inverted state of awareness. a v podstatě v základním tvaru nemá žádnou formu, je to jenom obrácená forma uvědomování, vědomí. Actually is the energetic frequency of what we call fear. Je to energetická frekvence toho, čemu my říkáme strach. And thus, if it is to feed off human energy, A takže pokud se to má živit lidskou energií, emotional energy, emoční energií, as is this common theme throughout the ancient world and in the modern world from people I've talked to who you might call insiders. Což je běžné téma u lidí po celou historii i v moderním světě, když jsem takhle mluvil s lidmi, kteří o tom něco vědí, Then it must generate from humanity the frequency that it can absorb and connect with, which is fear. potom to potřebuje v těch lidech vyvolávat frekvence, které ho vyživují, což je strach. And so what's happened is that a system has been created, a hierarchy has been created Takže došlo k tomu, že byl vytvořen systém, hierarchie, to generate and create world events která generuje, vytváří světové události, that generate maximum fear. aby se vyvolalo co největší množství strachu. And when we fall into those states of fear and all the emotions that come from that, A když spadneme do té emoce strachu a těch emocí, které jsou kolem toho, we are feeding this force and giving it more power. krmíme vlastně tuhle sílu, dáváme jí větší moc. And it's not, just me that's saying this or has said this. A neříkám to jenom já. This is another theme that you pick up through what we call history. Je to další téma, které prochází celou historií. That this force is feeding off human fear and therefore seeks to generate as much of that as possible. Tahle síla se živí lidským strachem, takže se pokouší vytvořit tolik strachu, kolik může. Only a few weeks ago, maybe 3 weeks ago, Před několika týdny, asi tak 3 týdny,
Someone sent me a piece of writing by Rudolf Steiner, Mi někdo poslal nějaké psaní od Rudolfa Steinera. who of course was a deep esoteric thinker and creator of the Steiner education To system. byl velký ezoterik, který vytvořil celý systém vzdělávání. And someone had translated this from the German. A někdo to přeložil z němčiny And I was astonished a já jsem byl ohromně udiven. to read him, and he died in 1925, Zemřel roku 1925. saying that there are entities in the hidden A on říká, že jsou určité entity v tom skrytém, that feed off human fear které se živí lidským strachem. and thus want humans to generate as much fear as possible. A proto chtějí, aby lidé se báli co nejvíc. Here we have the foundation of the whole control system. To je základ celého toho systému kontroly. As Steiner says in this writing, Až- if you cut off the energy source, A Steiner to říká tady v tom zápisu, že když odříznete ten zdroj energie by moving out of fear into joy, tím, že odejdete z toho strachu do radosti, into what we call love, do lásky, you cut off the energy source of the hidden manipulators, tak odříznete energetický zdroj těch skrytých manipulátorů. and it fades away. A oni vlastně to zmizí to. So what this manipulation has done Takže co tato manipulace udělala? is isolate the vast majority of human perception only in the five senses. Že izolovala obrovskou většinu lidského vnímání do těch 5 smyslů. What my latest book calls phantom self. Do toho fantomového já, jak tomu říkám. And thus, from the perspective of phantom self, Takže z perspektivy fantomového já, that only perceives the five senses reality, které vnímá jenom tu realitu 5 smyslů, the very reality where this hidden force exists celá tahle realita, kde existuje ta skrytá síla, is perceived not to exist to the five senses. těm 5 smyslům to vypadá, že to neexistuje. Because this world is all there is to that level of awareness. Protože na této úrovni vědomí vnímáme ten svět jenom tak, jak ho vnímáme. Nic So jiného we're faced neexistuje. with this situation Takže jsme postaveni do této situace, where we're being manipulated by a hidden force, kde nás manipuluje skrytá síla, while the vast majority of humanity dismisses the fact that where that hidden force operates from even exists. a přitom naprostá většina lidstva popírá, že ta oblast, kde ta síla sídlí, vůbec existuje. No wonder humanity goes around in such a bewildered state so often. Takže není divu, že se lidstvo dostává do takových podivných stavů. And if we put this in perspective, A pokud to dáme do určité perspektivy, according to mainstream science, podle běžné mainstreamové vědy, the electromagnetic spectrum is 0.005% of what exists in this universe. elektromagnetické spektrum je 0,005% toho, co existuje v tomto vesmíru. Visible light, which is the only frequency band that we can see and turn into a reality we call the world of the seen, Viditelné světlo, což je ta část reality, kterou jsme schopni vidět, is a tiny fraction of the 0.005%. je maličká frakce těch 0,005%. If you take within that tiny sliver of frequency, Jestli z tohoto maličké části frekvencí the universe of the seen, vezmeme ten viditelný vesmír, then planet Earth, compared with the perceived size of the universe, potom planeta Země, pokud ji srovnáváte s velikostí vesmíru, is equivalent to a billionth of a pinhead compared with the size of the universe. je ve srovnání s velikostí vesmíru jako biliontina hlavičky špendlíku. In other words, virtually the entirety of infinite existence Jinými slovy, téměř celá nekonečná existence is in the unseen to human sight. je pro lidský zrak neviditelná. And yet, the program, the five sense program, what I call the postage stamp program, A přitom ten program těch 5 smyslů, kterému já říkám program poštovní známky, of perception that humanity downloads from cradle to grave,
toho vnímání, které si lidstvo vztáhne od kolébky do hrobu, is so intense and so total je tak intenzivní a tak totální, that the existence of anything other than human life and life of the seen že existence čehokoliv jiného než lidského světa a toho, co vidíme, is waved away as impossible or nonsense. se prostě odmávne, jako že to je nesmysl, že to není možné. While those people are looking at a fraction of 0.005% A přitom ty of what lidé exists. se dívají na frakci těch 0,005% toho, co existuje. Even in this universe, never mind in the totality of reality. Dokonce v tomto vesmíru, když pomineme totalitu celé skutečnosti. So when people say to me, so what's the solution to what's going on? Takže když se mě lidé ptají, jaké to má řešení, to, co se děje, It's quite simple. That myopia, that program of perception has got to go. je to jednoduché. Tahle myopie, ta krátkozrakost, tohleto vnímání se musí zrušit. And when it goes, the whole manifestation that comes from it being in place must go with it. A když se to rozpustí, když to odejde, tak celá ta manifestace toho omezeného odejde s tím. A to se může rozpustit pouze skrze ty nejsilnější energie, to jsou energie lásky. And it could be dissolved through the strongest energy, which is the energy of love, Která vychází zevnitř. which comes from inside. Yes. What I would suggest we have in this world Ano, já bych řekl, že v tomto světě is a state of awareness máme stav vědomí, manipulating from the unseen který je manipulovaný z toho neviditelného, that is in a state of distortion and inversion který je ve stavu inverze, znamená, že je obrácený, ještě pokřivený. in relation to the natural state of awareness, which is balance and what we call love. A přirozený stav vědomí je rovnováha a láska. The reason the world is inverted, A důvod toho, že ten svět je obrácený, which it is if you look at anything, all the institutions což je, and what they do, když se podíváte na nejrůznější instituce, na to, co dělají, they all do the opposite to what they're supposed to be doing. dělají přesný opak toho, co mají dělat. For instance, education doesn't educate, it programs. Vzdělávání nevzdělává, ale programuje. It doesn't inform, it indoctrinates. Neinformuje, ale indoktrinuje. And you see this everywhere. Doctors invert health Vidíte to všude, například doktoři obrací zdraví. because all these institutions, Protože všechny tyto instituce, whether it's science, ať už je to věda, quantum physics apart, kromě kvantové fyziky, medicine, government, medicína, vlády, media, média, corporations, korporace, they're all coming from the same distorted perception of reality. všechny vycházejí ze stejného pokřiveného pohledu na realitu. So you have the mainstream medical profession Takže máte mainstreamové lékaře, lékařské profese, treating the body in the world of the seen které ošetřují tělo, léčí tělo ve viditelném světě. which is merely a projection of energetic fields in the unseen, Což je, to tělo je stejně jenom energetická projekce těla v neviditelném světě. and thus all they can do basically is create mayhem with their treatment and their drugs. Takže vlastně jediné, co můžou udělat, je povzdvižení, co se týče jejich léčení a jejich léků. Because where that distortion in the hologram that we call dis-ease or illness Protože ta porucha v tom hologramu, které my říkáme nemoc, is coming from vychází odkud? is from distortions in the energetic field in the unseen. Je to vychází z poruchy energetického pole v neviditelném světě. And so when alternative methods of healing Takže když přijdeme k alternativním metodám léčení, say that mainstream medicine only treats the symptom, not the cause, a tam se říká, že mainstreamová medicína léčí příznaky, nikoliv příčiny, that has to be so. tak to tak je. Because mainstream medicine and mainstream science Protože mainstreamová medicína a věda
does not accept the existence of the energetic base field in the unseen, vůbec nepřijímá, neakceptuje existenci energetického světa v tom neviditelném, from which the cause is actually coming. odkud vlastně vychází ta příčina. And so all they accept as existence is the body they can see, Takže oni jako existující přijímají jenom to tělo, které jsou schopni vidět, which is manifesting the symptom které manifestuje symptomy of the energetic imbalance, energetické nerovnováhy, which is manifesting in the hologram. která se manifestuje z toho hologramu. What modern medicine is actually doing A co dělá moderní medicína? is seeking to heal or change the movie screen, Snaží se vyléčit filmové plátno while totally dismissing the existence of the projector. a odmítá existenci projektoru. Because of this, and if we think about it, Takže pokud se nad tím zamyslíme, all these decisions from politics, business, science, medicine, media, všechna tato rozhodnutí, ať už se týkají politiky, biznesu, vědy, médií, are coming from the perspective of a totally flawed and distorted perception of reality. tak ty všechny vycházejí z úplně chybné a pokřiveného vnímání reality. Is it any wonder that the world is a madhouse? Takže není divu, že svět je It blázinec. can't be anything else. Nemůže to být nic jiného. And of course, the media report the world from the same perspective. A samozřejmě média referují o tomto světě ze stejné perspektivy. So anyone comes along, like me, challenging the perceptions of this program reality, Takže kdokoliv, jako třeba já, přijde a řekne, že ta projekce té reality je možná jinak, and they're mad or dangerous by reflex action. tak se o něm říká, že je blázen a že je nebezpečný. Because journalists see the world like that, Protože novináři vidí svět jenom takhle, so do doctors, so do scientists, so do politicians. lékaři, politikové, vědci, So we live in a world like that takže všichni to vidí takhle. when we're infinite. A my jsme nekonečná existence. This is where the answers to everything lie. A v tom leží odpověď vlastně na všechno. Moving from that to that. Posunout se z tohohle k tomu. Because that only sees dots. Protože tady vidíme jenom ťupky, That sees pictures. jenom body. Z And větší that's why the world perspektivy, looks completely different from this perspective to that perspective, and why that perspective sees that perspective as crazy. když se díváme z té užší perspektivy, vidíme jenom body. Z té širší perspektivy vidíme celý obraz a z té bližší perspektivy nám tohle připadá bláznivé. Když se člověku podaří teda osvobodit svou mysl, že nereaguje na žádný podměty, jako jsou strachy, pocity, viny a tak dále, takže má osvobozenou mysl, je i emocionálně osvobozený, čili je svobodný, vysvobodí se ze systému. Může si programovat svůj vlastní svět, svůj vlastní hologram? So if a person can release himself from fear and all those emotions and it's free, can the person then program his own hologram? Of course. Jistě. This is where the whole realm of the mind dictating health comes from. Odtud vlastně vychází celá ta říše mysli, která nám diktuje to zdraví. The vast majority, overwhelming majority of ill health Obrovská většina nemocí comes from emotional distortions in the base field. vychází z emoční poruchy v základním poli. If you can move into a state of energetic balance, Pokud se dostanete do stavu energetické rovnováhy, then the hologram has to reflect that because it's just a projection. potom ten hologram to musí odrážet, protože je to jenom projekce. So this is how things like the placebo effect work. Tak funguje třeba placebo. People think that they're taking a pill that's going to make them well, Lidé si domnívají, že si berou pilulku, která jim zlepší zdraví, even when they're not, i když to tak není, but they become well. ale uzdraví se. Why? Because the placebo has convinced the mind they're going to become well. Protože to placebo They become well. přesvědčilo jejich mysl, že budou zdraví, tak jsou zdraví. So from energetic balance comes
health balance. Takže z energetické rovnováhy potom vychází zdravotní rovnováha. And this is why the overwhelming majority of alternative healing, Proto naprostá většina alternativního léčení, alternative to the mainstream madness, alternativní k tomu běžnému bláznovství, focuses upon healing the energetic field se soustředí na léčení energetického pole and not the hologram. a nikoliv na ten hologram. You know, people talk about homeopathy Lidé mluví o homeopatii and how crazy it is because they dilute the substance until there's no substance. a že je to naprosto bláznivé, protože ta substance je tak rozředěná, že už tam žádná není. But what remains in the water Ale to, co zůstává ve vodě, is the energetic information of the substance. je energetická informace té substance, té látky. And that is what impacts upon the energetic level of the body. A to ovlivňuje energetickou úroveň těla. Brings it into balance if it's done properly. Přivádí ho do rovnováhy, pokud je to uděláno správně. And thus the hologram then reflects that new balance and we call it health. A ten hologram potom odráží tuhle novou rovnováhu a my tomu říkáme zdraví. And so, you know, if we look at this, you can see that the institutions that dictate our society A když se na tohle podíváme, tak vidíme, že instituce, které nám diktují, are still in the Stone Age. jsou pořád v době kamenné. And thus all we see is a world of limitation, Takže vidíme jenom svět omezení, a world of I can't, svět ikon, we can't, já můžu, já nemůžu, and it can't be done. a to se nedá udělat. Infinite awareness knows that everything is infinitely possible. Ale nekonečné vědomí ví, že všechno je možné. But only if you understand how reality works. From that perspective, you're going to have limitation because you're working from a completely complete lack of understanding of how reality works. Ale je to možné jenom z tohoto nekonečného vědomí. Z tohoto pohledu naprosto nemůžete pochopit, jak ta skutečnost funguje. Čili když se člověk osvobodí, vytváří si svůj vlastní svět. Do jaké míry a kam až může zasahovat do těch vnějších světů? Může vytvořit i někomu blízkému jeho svět, čili může vytvořit jeho osobní hologram, čili může potom zasahovat do energoinformační sítě i do systému, nejenom vlastního, ale i venkovního, cizího. So if a person gets free, he creates his own life, his own hologram. Yeah. Can he influence also the hologram of the world of other people, or Yeah. of the system, or the Yeah, absolutely. Family Jestli může members. zasáhnout do systému. If he can influence the system. Absolutely. Ano, rozhodně ano. Because the system Protože ten systém is a band of frequency. je vlastně pásmo frekvencí. And it's a very low band of frequency. A je to pásmo velice nízkých It's frekvencí. the world of density. Je to svět hustoty. When people are depressed or Když jsou lidé v anxious, depresi nebo mají úzkosti, they say things like, I feel so heavy today. říkají, cítím se tak těžce. That's the density of the energy vibrating very slowly. To je ta hustota té energie, kde ty vibrace jsou velmi pomalé. This manipulative force in the hidden A tahle manipulativní skrytá síla operates in that low frequency band. funguje v tomhle pásmu těch nízkých frekvencí. So to impact upon human perception and thus control, Takže aby měli vliv na lidské vnímání a tím pádem ho mohli kontrolovat, it has to pull people into that frequency band, musí stáhnout lidi do tohoto pásma frekvencí. which is what the system is there instructed to do. A samozřejmě ten systém má instrukce, aby to udělal. There's a story on my website today as we're talking, Na mých stránkách je příběh, where a doctor in America who was he took over what we call an old people's home. O lékaři v Americe, který převzal dům pro seniory. People were dying regularly. Lidé tam běžně umírali. There was this energy in the building of depression and giving up. V celém domě byla energie deprese a vzdávání se. People just sat in their rooms all day, didn't even come out. Lidé většinou seděli celé dny ve svých pokojích a vůbec nevycházeli. A number of them just stopped eating. A mnozí z nich prostě přestali jíst. Now where they are or were
was in that frequency band, exactly where this force wants them. A přesně byli v tom pásu těch frekvencí, tam, kde ten systém chce, aby lidé byli. And the system wants that. A systém po tomhle touží. To the point where this doctor had to break state law. Až do té míry, že tenhle doktor musel porušit zákony státu, to change the situation he found. aby mohl tu situaci změnit. So what he did, Takže co udělal? he brought in animals, dogs, Přivedl cats, kočky a psy, zvířata, against state law. to je proti zákonu. He brought in endless flowers, plants. Přinesl tam rostliny, květiny, He brought a sense of up and joy pocit into the radosti a interaction of people. povznesení mezi ty lidi. People started coming out of their rooms. Lidé začali vycházet ze svých pokojů, They started eating, začali jíst and the death rate has plummeted a úmrtnost klesla velmi rychle. because they have moved out of this frequency that was bringing them into that state of perception, that state of being. Protože se dostali z tohoto pásma frekvencí. So in effect, what that doctor has done Takže co udělal ten doktor? has taken a much higher vibrational energy into that building. Přinesl do toho domu mnohem vyšší vibrace. And what he has manifested A co manifestoval? has changed the energetic state of that building. Změnil energetický stav toho domu. In other words, it's changed the energetic vibrational state of that energetic sea, which is that building. Změnil energetický vibrační stav toho moře, toho pole v tom domě. And the people within it who were just fading away A ti lidé, kteří prostě odcházeli, were impacted upon by that energetic change byli ovlivněni tou energetickou změnou, and brought into resonance with it. začali s ní rezonovat. We see that as bringing dogs in and cats in and flowers in and plants in. My to vidíme jako, že teda přivedl psy a kočky, přinesl rostliny a květiny. But that's only the way that this energetic change manifested Ale in the scene. tak se jenom manifestovala ta energetická změna v tom viditelném světě. In the unseen, an energetic change was taking place. A v tom neviditelném světě došlo ke změně toho energetického stavu. So every time someone changes their sense of self-identity Takže pokaždé, když někdo změní svůj pocit identity sama sebe into a more expanded form, do více expandované formy, they start broadcasting a different energetic frequency into this energetic sea. Začnou vysílat jiné energetické frekvence. And it starts to impact upon it. It starts to break up the density. It starts to become the new energetic norm. A začne to samozřejmě ovlivňovat okolí, začne to ředit tu hustotu a vlastně se z toho stává nová energetická forma. The more people that do it. A čím víc lidí to dělá, tím lépe. And this is the revolution. A to je ta revoluce. I'm sure, testosterone man wants to feel that you have to fight the enemy. Je mi jasné, že takový ty testosteronoví muži chtějí mít pocit, že se musí s nepřítelem mlátit. But all you're doing is feeding the beast. Ale tím v podstatě jenom krmíte tu bestii. The idea is to stop feeding the beast. A je potřeba ji přestat krmit. And that means energetic change through perception change, not by being the other polarity to that which you seek to challenge. A to znamená změnit to na té energetické úrovni, nikoliv být tou polaritou k tomu, co chcete změnit. Bohužel se krátí náš čas. Já bych měla poslední otázku. Vy jste procestoval minimálně 50 zemí. Každá ta země má svůj osobní matrix, svůj vlastní matrix. Nás by zajímalo, jak se vám líbí v České republice, jak vnímáte hlavní město Prahu a jak vnímáte ten matrix tady u nás. Unfortunately, our time is nearing, and you have traveled the world, and we would like to know how you feel the matrix in our country, in correspondence to other countries. How do you feel in Prague, for example? Well, I love Prague for a start. Miluju Prahu, tím musím začít. Because Prague still got a history. Protože je tady historie. You only got to walk down the street, look at the buildings. It's got history. Stačí, abyste se prošli ulicemi, podívali se na domy, vidíte historii. I love architecture that's creative. Miluju kreativní architekturu. And Prague is full of it. A Praha je jí plná. But what I'm finding around the world is that no matter where you go,
the same change is taking place. Ale ve světě jsem zjistil, že ať jdete kam jdete, dochází ke stejným změnám. Of course it's not the majority yet. Jistě, že to není zatím ještě většina. But I've been doing this now for 26 years. Už to dělám 26 let. And when I started out, it was a very lonely road. A když jsem s tím začal, byla ta moje cesta velmi osamělá. There was virtually no interest in any of this. Nikdo o to neměl zájem. And as I travel the world on this worldwide wake-up tour, I've been so far I've spoken in England, across Australia, New Zealand, New York, Los Angeles and San Francisco. Na tomhle turné jsem procestoval už půlku světa. I'm finding the same everywhere. A shledávám to též ve všech těchto místech. Not just in the numbers Nikoliv that jen are co se týče počtu lidí, kteří mají zájem, but the kind of people. ale také druh lidí. And you know, I've been a bit of a barometer of this over this last quarter of a century. Za toho posledního čtvrtstoletí jsem takový trošku jako barometr této změny. Because 24, 25, 26 years ago, Protože před 24, 5, 6 lety I was ridiculed almost wherever I went. se mi vysmívali lidé v podstatě všude, kam jsem přišel. I lived my life to the sound of distant laughter. Žil jsem svůj život v doslechu vzdáleného smíchu, výsměchu. And sometimes, often, in fact, you know, much closer to home laughter. A velmi často se mi smáli i zblízka. Now, I'm stopped in the street all over the world. A teď mě po celém světě zastavují lidé na ulicích. By people that want to talk seriously about the information. A chtějí o tom naprosto vážně mluvit. And it's not just people who've always had an open mind. A nejsou to jenom lidé, kteří vždycky měli otevřenou mysl. More and more and more, I'm being stopped in the street by people in smart suits and ties. Čím dál tím víc lidí, kteří mě zastavují na ulici, mají kravatu a sako. Who have spent their working life in the system. A strávili svůj život v systému, prací v systému. And believing in the system. A věří tomu systému, bo věřili mu. Who are now saying, well, hold on a minute. A teď říkají, no moment. Maybe the world's not like I thought it was. Možná ten svět není takový, jak jsem si myslel. And the number of times that is happening. A děje se to tolikrát. Gives me great encouragement that actually there is a change underway. Že opravdu se domnívám, že dochází ke změně. And what is it? It's a change of perception. A co to je? Je to změna vnímání. And from that comes everything. A z toho vychází všechno ostatní. Velmi vám děkuji za rozhovor a těším se na ten příští a přeji vám, ať jste šťastný, plný síly a ať si žijete ve svém krásném vlastním světě. Thank you very much for the interview, and I am looking forward to the next one, and I wish you to live a happy life full of strengths in your own world. Thank you, and same to you. Thank you very much. Thank you. Thank you.